nastane chaos, pláč a dětský křik. Pomoc, policie, kde to jsem a proč jsem tady? A co znamenají ty hlasy z mojí hlavy? Asi moc čumím na bednu, budu v pohodě, přestože mi to teď přijde jako nejhorší den v mém životě. No a tak to šlo čím dál tím stejně, všude dobře, jen ne doma, kde jaká pominutá brána řvala na mě zpomal, ale já nedbal. Přitom kdybych býval nenarazil na muziku, těžko bych mohl dneska říct, že jsem někdy měl z prdele kliku. 9 minut a po dalších let poezie do zlámaných beatů se stalo cestou, po který jsem se vydal měnit svoje sny v realitu. Ať to máš přes čísla, anebo věříš, nikdo nebude tu na věky. Černý kroniky jsou plný ďáblových dětí i obětí. Kdo si ty? Hřbitovní kvítí, roste pro všechny, i ty MVP. Neděs se, to stane se, když vkročíš do neznámých končin. Na mysli mám pořád plán na svůj dokonalej zločin. Sorry, jo, mám totiž oči.